Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Dneska tady máme Tycoon pro dva. Ano. Název? Já myslím, že řekneš ty. No, jednoduše, je to Daycare. Prostě, že... Daycare Tycoon. Jako, že si děláš svůj vlastní školku. No, děláme si školku, co tak koukám, tak asi si budeme dělat... Ne, to je hřiště, to si nebude takhle vypadat. Okej, okay. Tamhle naproti nám už máš školku, ale samozřejmě my jsme konkurence, lepší konkurence. Ano. A chceme být prostě lepší školka. Ano. Lepší školka, když tak řekneš, to je divný. Je, Maki, ale... Maki, to je... Srdíčko. Tohle to cítím k tobě. Tak to je pěkný hnus. Ty seš... Jinak, to se mi strašně líbí, ne to srdíčko, jo. Ale tak... to, že tady je lokomotiva... Maki? Hele, vejdu se tam. Hej, počkej, zůstaň. Stůj. Tak jo, mám fotku. To je divný. A že tady dělají i dudlíky, že to není prostě jenom krychle, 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 obdélník, obdélník. Děláme moty, mašinky. Jo, já mám už dudlík. Počkej, já taky už mám dudlík. Okej. Okay. Jinak můžeš nosit i ty mě, když dáš dvojku. To je dobrý. Prosím. Proč? Dej dvojku. Adam. je, Jožua. Dobře. Já jdu. No. Já už jsem si dala meč, aby jsem tě vykopla. Co? Jinak počkej, kde mám peníze, jo? Tamhle nahoře, 655. Ok, já jsem zvykla vždycky čumět jako tady doprava. Ale to je vždycky... Já už mám druhý dudlík. Ale to je takový nesympatické. Dobře. Takže už máme dva dudlíky i mlíko už mám. Jež. Co? O, to je hustý. To je jak... No, vypadá to trochu jak... Actimel. Actimel, že jo. To je taková ta malá lahvička. Jo. Jo, tak přesně tak to vypadá, teda trošku kibuclatější, ale je to jak Actimel. Počkej, já mám prachy na to. Až to teď. Nevadí. A, už mám mlíko. A my můžeme kupovat jako věci, jo, my každý kupuje si půlku toho, o dobře. Mně přijde, že to je jakoby, že to každý má, bude mít asi jedno a to samý, což jako je škoda, ale... Vypadá to, ten drop, Tycoon vypadá sám o sobě docela dobře. Vypadá strašně roztomilé lidi. Jo. Fakt jako hezky roztomilé, okej. Okay. Já si tady koupím tohle. Upgrader. Upgrade. Oh. Což je jako super. Jako samo o sobě si vypadá to hezky, no. Jo, jako, je to strašně roztomilý. Ale koukám jako, že tady je strašně moc věcí, co si můžeš koupit za Robuxy, což je taky trošičku jako škoda, že? No jasný. Úplně to tady cpou všude. Já teďka to, jak jsem točila ten Tycoon, té školy, kterou ještě samozřejmě budu točit, tak mi tam někdo psal komentář, myslím, že to byla nějaká dívka, že už i Maki Roblox nutí kupovat věci za Robuxy. A strašně se mi to líbí, ten komentář, skrz to, že vlastně já nerada takhle nakupuju věci za Robuxy nebo vůbec je používám, protože mi to přijde takový to, tak k čemu se teda tu hru hraju, když se to můžu dělat lehčí, že jo? Jo, no. Maki, pomoc! Užívej si to, dokud můžeš. Fakt se mi to líbilo, že prostě ne. Fakt vás nutí něco tak vídloho prostě tam dávat, no. Mám druhý mlíko. Máš druhý mlíko, ty už máš 2000. Jaha, no. Já mám 4. Ok, to šlo nějak rychle, to jsem si fakt jako nevšiml. Já víc, co bude další, tak to budou pastelky. Nebo voskovky možná. Hustý. Zajímavý. Jakože hustý, do školky si úplně teda tohle hodí, teda sice nevím, jestli dudlíky, bře, asi když jdete ve 3 letech do školky, nemyslím do kojeně, jakože do toho, do jesliček, do jesliček, ale to si samozřejmě nepamatuje pomalu, si nepamatujete ani školku. Chce rozpad. Tak, dudlíky tam asi nebudou, ani ty lahve s tím mlíkem. Ale ty vláčky jo, ty jo, ale... A co ty víš, třeba někdo má rád prostě cucání mlíka i v této době jako Vendo, kazí ti to zuby, ne kazí, máš pak křivý zuby. Já, tak nic, hele. Jo, to jsou voskovky, fakt že jo, ču? A i ty voskovky se sem hodí, ne tyhle ty dvě věci, to se tam jako moc nehodí. Je, to a ono, jakože daycare je, to jsem je taky se jakoby chtěla. Spíš přezdívá, ano, za prvé školka, ale spíš takový to... Ještě to, co je před školkou. No, jesličky. No. Tam chodí málo kdo, teda když mamka vaše nejde už do práce, už po 2 letech třeba. Hele, tak to jo. Proč má Jožula na sobě pyžamo? Ne, tak si to asi předělalo, nebo si to asi někde můžeš vzít. Fakt? Já nevím. Čekaj, koukám, jak si pyžamo.
Nevidím ale nikde pyžamo. O, škoda, že si to nemůžu vzít, jo. Já jo, pravda. Hele, ale víš, co můžeme dělat? Zabít ho? Jo. Pojď sem, jak to píská. Ne, ty... Hej, ty zabíš mě, tak aha. To... Tak to nevychytali, to nevychytali. Čemu je to srdíčko, k ničemu podle mě? Nevím, prej, z Rivenda. O, teďka mám červený a fialový pastelky, voskovky. Já taky fialový už mám. A to je podle mě všechno, co můžeme dělat tady na tom patře. Asi vlastně... jo, teďka už se dá jako kupovat jenom větší ty a tak, no. No, ty volsy nakoupíme a můžeme potom možná už dál. Ale tohle, upgrade walls. Jasný, tohle taky za Robuxy. To nechceme. Další patro, prosím. Upgrade the daycare za 7 500. Jo, počkej, ty ho můžeš i otevřít. Open the daycare. Co? Cože můžu otevřít? Ty si můžeš otevřít svoji tu školku? Hele, počkej, open. Je, to mám děti! Je, a kde to dáš? Já chci taky. OK. Kde jsi to otevřel? Já to měl tam v rohu. Open the daycare. Tady by to nikde mělo být, ale... Tady takhle. Není. Jo, tady. Mám dva haranty ve školce. Boha. Černooký. To asi jako se moc nevidí. Jak kluky zrovna. Chci mít holčičky. Ne. Jo. Máš luky. To je nejlepší, co může být. No, to teda nevím, dobře. Cože? OK. Je fajn, že ti nemusím zasahovat vlastně do tvý školky, do tvé výchovy. Jo, to je fajn. A tak no. Já bych asi chtěla strašně teďka koupit za těch 7,5 ten další upgrader. Já to mám, počkej, upgrade the daycare, hele, boom. Oh, jo, to že máš druhý patro. A za 7 500 potom můžeš koupit jakoby ten žebřík. Jako to polezu jako do školky žebříkem. No. Možná ty děti se takhle jakože učej. Jako... Líz po žebříku. Jo. Jo, dobře. Okay. Je to asi tak 14 dní naspátek, kdy Venda lezl po žebříku. lidi, no. Já to, kdybych to natáčela, tyjo, tak to je legendární video, protože bylo to fakt vtipný. Ne. Hlavně dobře, když slejzal, to, jo. Je dobře, že jako... to nenatočila. No, hlavně když jsi slejzal. No a co? Je, hele, koukej, ty máš tady vchod tudy. A to si že máš teď? Jo, jsem vaše miminko. A je, je. Okej. Okay. Zlobivý, určitě. Píšu, že zlobivý. Dobře, ale já kupuju ten... Gagu, gagu. Okej, okay, takže máme pasažera tady. Okay. Hodná maminka. Okej, okay, i kočárky můžete nahoru. Mhm. To je velmi jako zajímavé. Je, konvejer za 4 500, takže to je dobře, že máme zlý tatínek, cože? No já se o tebe starám, že jo? No jako, hele, co si budem? Za 4 500 jdu to teda koupit nahoře, jo? Ty už na to máš? Jo, konvejer, boom. Já už taky. Je, za 10 000 si můžeš koupit jakože asi plyšový, předpokládám. Já mám 3,5 na 4,5, debil. Plyšovýho pejska, jakože že tam bude dropovat. Aha. WTF. Co je? Pejska. No. To je týrání. Plyšovýho. To je týrání plyšáku. Dobře. To by mě napadlo, dobře? Mě taky ne, ale napadlo mě to. Jinak tady můžeš koupit potom, tady jsem si dal, že Cinnamon Hair. I bezpečnostní zábradlí tady mám. Máky. Ty Robuxy mě tady fakt štvou, no. Pojď se, co mám na sobě. Co máš na sobě? Ta hlava. Mám nové vlasy. Okej, okay, to ti moc jako nesluší ani nesedí. Hej, mám říct, že vypadám úplně jako fabulózně. Jo, aha, já už to mám taky, tak já si to dávat nebudu. Nebo jedině jako bych si mohl dát pryč svoje vlasy a dát si nový vlasy. To tady právě není ten reset, to je to trošku škoda. Kdyby tady byl reset, tak instantně to jako beru. Až tak, jo. Okej. Okay. Já potřebuji tyhle 10 000, to je strašně drahý. Jak jako zdrahý? Však poje, kolik mám já. No to jo, tak ty nekupuješ nic ostatního. Jo no, já si šetřím. Hele, dobrý, kupuju Dodge, jo. Dobře. Je, yeah, ale. Já se jdu podívat. OK, a pak za 12 000 můžu koupit další věc. Gamer. Jo, koupili jsme gamera, lidi. OK, ale moc ho nespawnuješ teda. Moc ne, ale tak aspoň něco. No, ještě jsem neviděla ani jednoho.
Jak já se jdu kouknout sem? No. Jestli tady teda nemůžu si koupit nějaký to... Ne, nemůžu, nic tady není, tak nic. Já jsem si jako třeba tu... Já už mám teda taky. To pyžamo. Ale... Jo, hlava, okej. Okay. Nevím, jestli bych chtěla plyšáka, jenom když má hlavu. Si vím, jak by to vypadalo, no. To bych jako, asi se jako si říkala, neurvala se můj tam. Jo, nevím. No. Nevadí. Co to je? Švím, kde vzal to oblečení. Je to ne, ty ho můžeš vzít taky. Proč tady není růžový? To je prostě diskriminace holek a růžový. Teda ale... já bych růžovou nechtěla, jo. Ale je to diskriminace růžový. Já si dám reset, abych neměl ty holčičí vlasy a dáme si fotku. V pyžámku. Ne, já už mám fotku. Ale v pyžámku. Ale já v pyžámku nechci fotku. Maky, já pyžámho. Tě mám v kočárku. No teďko, pyžámko. Ještě. Nechci pyžámko. Pojď tam. Ty zmetku, já jsem sebral Jožulu. Ach bože. Já mám tady krátký vlasy už. Oh, ok. Já už můžu koupit za těch 12 000, tak do je ten mervídek. Ok, já tady dokoupila už všechny věci dole. Ok. Jako, jo, super. Takže jo. Už jenom se pustím nahoru, ale teďka samozřejmě musím vydělávat na těch, kolik jsi to říkal? 12 500. Ok, na těch tak ještě polovinu potřebuju. Hej, zkusit vzít kočárek, jestli mě tam vezmeš taky. Je... Pojď ven, uděláme si fotku až teďka. Stůj. Co to je? Já mám nějaký kryploidní, jakože... Ale, a jdeme nahoru. To je tak divný lidi. Ale, další upgrader mám. Někdo se mi upgradeil jenom takhle tady, takhle. Bože. Mimi mám jenom já teda. Jo. Já se jdu teda koupit ten další to. Dropper, chtěla jsem říct spawner, jo, ale, medvídka, máme medvídka, 33 tisíc, jako vážně. Jako fakt, tolik, jo. A jelikož je těch 33 tisíc fakt mega hodně, takže já si koupím jenom upgrader a my se uvidíme u dalšího pokračování. Řekla bych, že asi bude u mě než u Mandy. Ona je růžová, teda žlutá, už neumím ani barvy. Já si myslím, že bychom to mohli nechat jakoby asi u Maky. A když tak třeba u mě potom uděláme zase nějaký další, protože já jsem taky našel třeba Tycoon Pro 3, takže bychom mohli dělat. To bychom mohli. Jo, to se mi líbí, takhle jak to je. Jo, jinak kdo viděl teďka zprávu do Julie, co se týče Islandsu, tak jsem včera hrála. Vlastně to, no nevím, kde to vyjde, ale možná to taky z toho natočím videjko. Takže okej, my to tady teda končíme, uvidíme se u pokračování určitě a mějte se krásně a čus. Čus.